Kdesi pod arktickým ledem se právě teď v naprostém tichu pohybuje stroj delší než 1,5 fotbalového hřiště. Nevidí ho žádný satelit. Žádný sonar ho spolehlivě nenajde. Plíží se černou vodou jako beztvarý stín. Uvnitř jeho ocelového trupu žije a pracuje ve tmě 107 mužů. Dýchají recyklovaný vzduch. Ztrácejí pojem o dni a noci. A za nimi, vstyčené v 16 uzavřených šachtách, čeká něco, co se téměř nedá popsat. 16 raket. Každá z nich unese až 10 jaderných hlavic. Dohromady síla, která dokáže během necelé půl hodiny smazat z mapy desítky měst. Tohle je jediná ruská ponorka. Jen jedna. A Rusko jich postavilo 8. Toto je příběh projektu Borej. Zbraně zrozené z popela rozpadlé říše. Stroje, který málem zanikl v rozvalinách 90. let, kdy si jeho vlastní země sotva mohla dovolit uživit své námořníky. Jak mohla zbankrotovaná země postavit jednu z nejmocnějších zbraní na zemi? Proč to trvalo téměř 30 let? A co znamená, že se tito tiší giganti i dnes dál plíží pod ledem a čekají na rozkaz, který nechce nikdo nikdy slysech? Abychom pochopili Borej, musíme se vrátit k okamžiku, kdy se všechno rozpadlo. Píše se rok 1991. Sovětský svaz se hroutí. Rudá vlajka nad Kremlem se spouští naposledy. A spolu s ní začíná v přístavech Rezavět největší ponorkové loďstvo, jaké kdy bylo postaveno. Po 4 desetiletí bylo sovětské námořnictvo jedním z pilířů smrtící rovnováhy. Ta měla jméno jaderná triáda, bombardéry ve vzduchu, rakety v pozemních silech a ponorky ukryté v moři. A právě ponorky byly ze všech nejdůležitější. Tady je proč. Letiště najdete. Silo s raketami lze zaměřit. Ale ponorka v hlubinách oceánu může prostě zmizet. A o to šlo. Kdyby nepřítel podnikl překvapivý útok a zničil vše na pevnině, ponorky by tam pořád byly. Skryté. Nedotčené. Připravené k odvetě. Vojáci tomu říkají druhý úder. Ponurý příslib v samém srdci jaderného odstrašení. Udeř na mě a já, ať se stane cokoliv, odpovím. Takže raději neútoč vůbec. Aby ten slib fungoval, země potřebuje ponorky, které se dokážou skrýt a přežít. V roce 1991 se ruské ponorky rozpadaly. Pýchou sovětského loďstva byl kdesi pod arktickým ledem se právě teď v naprostém tichu pohybuje stroj delší než 1,5 fotbalového hřiště. Nevidí ho žádný satelit. Žádný sonar ho spolehlivě nenajde. Plíží se černou vodou jako beztvarý stín. Uvnitř jeho ocelového trupu žije a pracuje ve tmě 107 mužů. Dýchají recyklovaný vzduch. Ztrácejí pojem o dni a noci. A za nimi, vstyčené v 16 uzavřených šachtách, čeká něco, co se téměř nedá popsat. 16 raket. Každá z nich unese až 10 jaderných hlavic. Dohromady síla, která dokáže během necelé půl hodiny smazat z mapy desítky měst. Tohle je jediná ruská ponorka. Jen jedna. A Rusko jich postavilo 8. Toto je příběh projektu Borej. Zbraně zrozené z popela rozpadlé říše. Stroje, který málem zanikl v rozvalinách 90. let, kdy si jeho vlastní země sotva mohla dovolit uživit své námořníky. Jak mohla zbankrotovaná země postavit jednu z nejmocnějších zbraní na zemi? Proč to trvalo téměř 30 let? Jestli jsi nadšenec vojenské techniky a druhé světové války, začni nás prosím odebírat. Našemu kanálu to nesmírně pomůže. Děkuji. A co znamená, že se tito tiší giganti i dnes dál plíží pod ledem a čekají na rozkaz, který nechce nikdo nikdy slysech? Abychom pochopili Borej, musíme se vrátit k okamžiku, kdy se všechno rozpadlo. Píše se rok 1991. Sovětský svaz se hroutí. Rudá vlajka nad Kremlem se spouští naposledy. A spolu s ní začíná v přístavech Rezavět největší ponorkové loďstvo, jaké kdy bylo postaveno. Po 4 desetiletí bylo sovětské námořnictvo jedním z pilířů smrtící rovnováhy. Ta měla jméno jaderná triáda, bombardéry ve vzduchu, rakety v pozemních silech a ponorky ukryté v moři. A právě ponorky byly ze všech nejdůležitější.
Tady je proč. Letiště najdete. Silo s raketami lze zaměřit. Ale ponorka v hlubinách oceánu může prostě zmizet. A o to šlo. Kdyby nepřítel podnikl překvapivý útok a zničil vše na pevnině, ponorky by tam pořád byly. Skryté. Nedotčené. Připravené k odvetě. Vojáci tomu říkají druhý úder. Ponurý příslib v samém srdci jaderného odstrašení. Udeř na mě a já, ať se stane cokoliv, odpovím. Takže raději neútoč vůbec. Aby ten slib fungoval, země potřebuje ponorky, které se dokážou skrýt a přežít. V roce 1991 se ruské ponorky rozpadaly. Pýchou sovětského loďstva byla třída Tajfun. Byly to největší ponorky, jaké kdy kdo postavil. Pod hladinou vytlačovaly 48 000 tun. To je téměř dvakrát víc než cokoliv, co kdy měli Američané. Tajfuny byla monstra navržená pro konec světa. Už samotná myšlenka za nimi byla mrazivá. Mohli se potopit pod arktický led a sedět tam celé měsíce. Dokázali přečkat jadernou válku, pak se vynořit a uštědřit odvetný úder všemu, co ještě zbylo. Jenže monstra jsou drahá. Každý Tajfun potřeboval posádku o 160 mužích. Hltal palivo, náhradní díly i peníze, které postsovětské Rusko prostě nemělo. V polovině 90. let bylo ruské námořnictvo zoufalé. Jeho lodě rezivěly v přístavech. Námořníci měsíce nedostávali výplatu. A země potřebovala něco nového. Něco menšího. Něco, co si skutečně může dovolit postavit a provozovat. Potřebovala nový typ raketonosné ponorky. A obrátila se na muže, který zasvětil celý život jejich stavbě. Jmenoval se Sergej Nikitič Kovaljov. Pokud jste o něm nikdy neslyšeli, nejste sami. Pohyboval se ve světě státních tajemství, daleko od kamer a novinových titulků. Jen málo který inženýr v dějinách tolik ovlivnil rovnováhu sil jako on. Kovaljov se narodil ve městě tehdy zvaném Petrohrad 15. srpna 1919. Jeho otec byl důstojníkem starého ruského carského námořnictva. Moře měli v krvi. V roce 1943, uprostřed druhé světové války, získal inženýrský titul. Nastoupil do konstrukční kanceláře, která se později začala nazývat Rubin. A Kovaljov tam strávil dalších 60 let. Za tu dobu se stal legendou. Byl hlavním konstruktérem 3 celých generací sovětských raketonosných ponorek. Podle jeho návrhů bylo postaveno celkem 92 ponorek. Navrhl lodě třída Delta, které hlídkovaly v nejchladnějších letech studené války. A navrhl i obří tajfuny, podvodní pevnosti určené k přežití apokalypsy. Teď, už jako starý muž, dostal Kovaljov poslední úkol. Postavit ponorku, která ponese ruský jaderný štít do 21. století. Udělat ji levnější, menší a tižší než cokoliv předtím. A postavit ji v zemi, která byla téměř na mizině. Projekt nejprve dostal jedno kódové číslo, pak byl přepracován a dostal další. Na západě vešel ve známost pod jediným slovem – Borej. V ruštině to znamená studený severní vítr. Od samého začátku měl být Borej pravým opakem Tajfunu. Tajfun byl obr. Borej měl být úsporný. Nesl by méně raket, ale dokázal by se mnohem lépe skrýt. Potřeboval by menší posádku a jeho provoz by stál výrazně méně. Byl tu ale jeden obrovský problém – raketa. Raketová ponorka je ve skutečnosti jen náklaďák na své rakety. Všechno na lodi se podřizuje zbraním, které nese. A zbraní, vybranou pro Borej jako první, byla nová raketa zvaná Bark. Bark měl být výkonná balistická raketa odpalovaná z ponorek. Ruští inženýři kolem ní navrhli celou ponorku. Jenže po několika neúspěšných testech byl program Bark zrušen. Byla to katastrofa. Ponorka už se stavěla. První ocel byla v obrovské loděnici Sevmaš, rozřezána už v roce 1996. A teď raketa, kvůli níž se stavěla, přestala existovat. Rusové stáli před krutou volbou. Rozhodli se ponorku přepracovat kolem úplně nové rakety. Ta dostala jméno Bulava. K Bulavě se ještě vrátíme. Její příběh patří k nejpodivnějším v novodobých dějinách vojenství.
plný výbuchů, nezdarů a umanuté neochoty to vzdát. Nejdřív ale pochopme svět, v němž ti inženýři pracovali. Bylo to Rusko konce 90. let. Ekonomika se zhroutila. Stát byl na mizině. Celá odvětví se zastavila. Postavit jadernou ponorku je jedna z nejtěžších věcí, které lidé umějí. Potřebujete tisíce kvalifikovaných dělníků a stovky podniků, které musí šlapat dokonale synchronně. Velká část té sítě se rozpadla s pádem Sovětského svazu. První borej roky stál nedokončený v montážní hale. Práce se vlekly. V jednu chvíli musela vláda nalít téměř 40% celého ročního zbrojního rozpočtu námořnictva do dokončení právě této jediné lodi. Představte si to. Jedna ponorka, která spolkla téměř polovinu všeho, co mohlo námořnictvo za rok utratit za nové zbraně. Tak moc Rusku záleželo na tom, aby ten stroj vznikl. Co tedy vlastně stavěli? Hotový borej měří zhruba 170 metrů. Ocelová roura delší než 1,5 fotbalového hřiště, skrytá pod mořem. Pod hladinou váží kolem 24 tisíc tun. To zní obrovsky a taky to obrovské je. Jenže starý Tajfun vážil téměř dvojnásobek. Borej je menší a chytřejší potomek toho obra. Vystačí si s posádkou pouhých 107 lidí, zatímco Tajfun potřeboval 160, méně lidí. Nižší náklady. Stejně smrtící úkol. V jeho srdci sedí jediný jaderný reaktor. Díky němu může ponorka zůstávat pod vodou celé měsíce. Kvůli palivu nemusí nikdy na hladinu. Skutečné limity představují jen zásoby jídla na palubě a psychika posádky. A pak je tu způsob, jakým se pohybuje. Borej byl první ruskou jadernou ponorkou, která využila něco, čemu se říká pumpjet. Většinu ponorek pohání točící se lodní šroub. Pumpjet funguje jinak. Nasává vodu do krytého kanálu a pod tlakem ji vytlačuje dozadu. Výsledkem je ponorka, která se pohybuje mnohem tišeji. A pro raketonosnou ponorku je ticho to nejdůležitější. Jejím jediným posláním je zmizet. Sebemenší zvuk ji může prozradit nepříteli naslouchajícímu v hlubinách. Proto ruští inženýři obalili borej materiály tlumícími hluk a opatřili ho tím tichým pohonem. Ponorka se dokáže potopit zhruba do 400 metrů. Pod hladinou zvládne plout okolo 50 km v hodině, což je na tak velké plavidlo rychlé. Nese dokonce malý záchranný modul, který má v případě katastrofy vynést uvězněnou posádku zpět na hladinu. Ale to všechno, reaktor, utajení, trup, existuje z jednoho důvodu. Kvůli 16 šachtám ukrytým v jeho hřbetu. V každé z nich je jedna střela, bulava. Sama bulava je po všech stránkách obr. Měří něco přes 12 metrů, zhruba jako 4patrový dům. Má v průměru 2 metry. Sama váží bezmála 37 tun. Je to 3stupňová raketa na tuhé palivo. A to je podstatné. Střely na tuhé palivo startují rychleji a vyžadují mnohem méně složitých příprav než starší typy na kapalné palivo. Ponorka je může odpálit z hloubky, stále skrytá a pak tiše zmizet. Po odpálení doletí bulava přibližně 8000 kilometrů. Z moří u ruských břehů tak zasáhne hluboko do jiných kontinentů. A tady přichází to skutečně děsivé. Každá jednotlivá střela může nést 6 až 10 jaderných hlavic. Každá hlavice se může navést na jiný cíl. Každá je mnohonásobně silnější než bomba, která zničila Hirošimu. Jestli jsi nadšenec vojenské techniky a druhé světové války, začni nás prosím odebírat. Našemu kanálu to nesmírně pomůže. Děkuji. Když si to spočítáte, působí to téměř neskutečně. Jedna ponorka, 16 střel, dobře přes 100 hlavic z jediné skryté lodi. Jenže cesta k bulavě nebyla snadná. Ve skutečnosti málem zlomila vaz celému programu. Střelu vyvíjel jiný tým než ponorku. Vznikla v Moskevském ústavu, který se dosud věnoval hlavně raketám, odpalovaným ze země. Jejich nápad se zdál chytrý. Vezmeme osvědčenou pozemní konstrukci a upravíme ji pro moře. Teoreticky to mělo ušetřit čas i peníze. V praxi to přineslo roky trápení. Zkušební starty začaly v 0. letech a pořád se nedařilo.
Střely se vychylovaly z dráhy, stupně se neoddělovaly. Některé střely prostě explodovaly pár okamžiků po opuštění hladiny. Z prvních zkoušek zhruba polovina skončila neúspěchem. Každý neúspěch byl veřejným ponížením. Zahraniční analytici se začali ptát, zda není celý projekt odsouzen k nezdaru. A Rusko se chytilo do vlastní pasti. Ponorky už byly zkonstruované právě pro tuto střelu. Na jinou prostě přejít nemohli. Buď bulava, nebo nic. A tak inženýři udělali jediné, co mohli. Testovali dál. Rozpitvávali nezdary. Dopátrali se, že příčinou byly nekvalitní součástky od subdodavatelů, kteří se potýkali s problémy. Pak zpřísnili všechny kontroly a zkusili to znovu. Pomalinku, bolestně se střela začala fungovat. Dne 10. ledna 1213 byla bulava oficiálně přijata do výzbroje. Téhož dne vstyčila vlajku první ponorka třídy Borej. Dlouhá sázka se konečně začala vyplácet, jenže pochyby nezmizely přes noc. V následujících letech přišly další nezdary. A pak 22. května 2018 přišel okamžik, který umlčel mnoho kritiků. Tehdy první Borej, Jurij Dolgorukej, odpálil spod hladiny 4 bulavy v jediné salvě. 4 obří rakety, jedna za druhou, burácely z moře vzhůru. Jejich bojové hlavice přeletěly celou zemi a zasáhly zkušební polygon na Dálném východě. Poprvé vůbec Borej vypálil tolik střel najednou. A byl to vzkaz. Systém fungoval. Ponorka a její rakety konečně dospěly. Ta první loď, Jurij Dolgorukej, byla zařazena do služby 10. ledna 1213. Byla to první zcela nová strategická ponorka, která od roku 1992 vstoupila do služby u ruské severní flotily. Zamyslete se nad tou mezerou. Více než 20 let Rusko nepřidalo jedinou novou strategickou raketovou ponorku tohoto druhu. Borej tu dlouhou pauzu ukončil. Po první lodi následovaly 2 sestry, Alexandr Nevskij a Vladimír Monomach. Tato trojice tvořila původní verzi třídy Borej. Pak přišla vylepšená verze, často označovaná jako Borej A. Novější lodě nesou lepší elektroniku, tižší pohon a drobné úpravy, které jim mají pomoci skrýt se ještě lépe. První z nich, kníže Vladimír, vstoupil do služby 12. června 2020. Další následovali, zhruba 1 ročně, kníže Oleg, generalisimus Suvorov, imperátor Alexandr III. Možná si všimnete určitého vzorce v těch jménech. Mnohá vzdávají poctu starým ruským knížatům a vojevůdcům. Není to náhoda. Každé jméno má tuto moderní zbraň ukotvit v tisícileté ruské historii a hrdosti. Nejnovější loď se k flotile připojila 24. července 2025. Jmenuje se kníže Požarský, podle knížete, který kdysi pomohl vyhnat z Moskvy cizí vojsko. Samotný ruský prezident se ceremonie zúčastnil. Tím se jejich počet v aktivní službě zvýšil na 8. Další 2 se stále stavějí. Rusko mluvilo o cílovém počtu kolem 12 ponorek. V tom všem je ukrytý tichý smutek. Sergej Kovaljov, muž, který navrhl Borej, nikdy neviděl, jak jeho dílo dosáhne plné síly. Zemřel v Petrohradě 24. února 2011 ve věku 91 let. Své poslední pracovní roky zasvětil právě této ponorce. Odešel necelé 2 roky předtím, než jeho poslední velká konstrukce poprvé vstyčila vlajku. A přesto stroj z jeho ruky dnes nese pod hladinou tíhu celého národního odstrašování. Kde tedy tyto ponorky jsou? Co vlastně dělají? Odpověď je prostá i zneklidňující. Skrývají se a čekají. Ponorky třídy Borej slouží na 2 místech. Některé vyplouvají na hlídky z Kolského poloostrova na dalekém severu, poblíž Arktidy. Jiné působí z Kamčatky na Dálném východě, na okraji Tichého oceánu. Jejich úkolem není bojovat s jinými loděmi. Není jim potápět nepřátelské ponorky v dramatických duelech. Jejich úkol je přežít. Rusko tyto ponorky chrání v hlídaných prostorech moře, kterým se někdy říká bastiony. Jsou to oblasti často blízko ledu, kde ruské lodě, letadla a další ponorky drží stráž. Cílem je udržet raketové ponorky v bezpečí a skryté.
protože dokud se alespoň jeden borej skrývá s připravenými střelami,